Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Borovička. Borovička, pracuje v Ústavu jaderné fyziky? Ano. A jste vystudovaný? Jsem geolog. Geolog. Ale zaobíráte se houbama, to je vaše velký hobby, který ale spojujete vlastně pracovně s výzkumem, že jo? Přesně tak. A já jsem koukal, že vy sledujete třeba, kolik mají v sobě houby různých svinstev. No, kovu, já ještě teda pracuji, no jasně, já teda pracuji ještě v geologickém ústavu, takže já sedím na dvou židlích a všude takhle jako pobíháme a měříme kovy v houbách. No tak zlatý časy byly po Černobylu, ne? No, to byla radioaktivita, no, tak to trochu bylo, svítilo. To se dobře hledali taky tenkrát, oni svítili sami v lese. Jste mohli jít v noci s detektorem a musíte. S detektorem, ale čili vy vezmete tu houbu v lese někde a jdete si, odnesete si domů na rozbor? No, třeba, jo. Je to zajímavá houba. A co v těch houbách bývá? No tak zlato, stříbro. Je v houbách. No, ale no tak je tam třeba železo, takže jestli jste chudokrevný třeba, tak můžete jíst kousky z trakoše. Ty mají spoustu železa. No a tak je tam třeba občas kadmium, rtuť a olovo. Dobře, no ale jako obecně, tak má se to vůbec jíst? Tak kolik sníte hub ročně, tak zhruba? Dvě. No tak můžete jíst. A žádnýho strakoše teda. To vám nic neudělá, ne. No a tohle, co jste přines, je co? Jsem vám přines sírovec. Teďka to je sírovec. No. Jo, to je taková... To znáš, Stando, jo? No jasně, žlutomasí. Ta houba má tři český jména, jo? Takže buď sírovec žluto-oranžový, nebo choroš sírový, nebo chorošovat sírový. Ale je to pořád jedna houba. A teďka... Můžu jí vzít do ruky? No jasně, samozřejmě. Aby náhodou. A... Je vaše, jako já jenom se chci. Je vaše, to je dárek. Aha, děkuju moc krát. No a ta je nejedlá. Ta je jedlá. Ta je jedlá. No, jasně. No ale s tou se musí hodně cvičit, ne? Teďka ještě měkká, takže jako to je choroš, takže to vyrostlo na kmeni. No choroš, to znamená. A vidíte, že tam je ta tráva, takže on to... Já myslím, že to jste nás dobil. Ne. To, on to vyrostlo Čenok nízko... Příbor a... Ne, on to vyrostlo nízko nad zemí a to je zajímavé, že ta houba vlastně líná, místo aby tu trávu odtlačila, tak ona jako takhle jako proroste, takže potom ta tráva roste skrz tu houbu. No a ty výskyty těch věcí v těch houbách, to se mění v rámci roku nebo v rámci území? Pokud je v okově, tak tam to záleží, buď jako když si sbíráte třeba na Příbramsku, tak tam se těžilo, že jo, hodně, takže tam těch kovů je víc než třeba jinde. No a kde je zlato třeba? Na Mokrsku je zlato. Tam... Na Mokrsku je zlato, houba? No, tam je ložisko zlata vlastně, který teoreticky by se dalo vytěžit, ale bohužel to ložisko zlata jako přímo zasahuje do Slapské přehrady a je tam spousta arzénu navíc, takže jako zatím to není úplně ekologicky čistý. Jo, čili je šance, že vezmu hříbek s arzénem místo se zlatem. No, to taky ne. A vypadají mi vlasy potom a... No, ale dobře, a vy to teda studujete, jako že to proměřujete a sám jíte houby? Občas, no. A já jsem vybíravý. Já moc houby nejím. Ne? No tak. Tak vy víte, co v tom je, že jo? No a nedalo by se to nějak zužitkovat ještě? No tak nás zajímá třeba, jak ta houba s tím kovem dokáže pracovat. No. Jakým způsobem ho do sebe vlastně dostává, jakým způsobem se s ním vyrovnává. A zjistili potom... jste něco už? Něco už jsme zjistili, jo. No. A co, že se to do ní dostane, nikdo neví jak, ne? To... No zhruba tak. No zatím nevíme třeba, jak... To není tak jednoduchý to zjistit hned, jako to... Ne, to já vím, že ne, no, tak... A hned? Čemu říkáte hned? No tak na to je potřeba vždycky dostat nějaký peníze, že jo, a ty musíte... Jo, jasně, a pak pod mikroskopem. Jo. To je program na 9 let, že jo, a no. Pak se řekne, dneska už víme, že blízko rybníka to ty houby nedělají, ale jinde to dělají. Takže se přesuneme k druhému rybníku a... No, ale proč to je u rybníka jinde, nevíme zatím, ale to je na další grant. No a co lysohlávky? No, lysohlávky kovy nemají v sobě moc. No ne, to jsou ty, co se jedí, že aby člověk jako se malinko... No, lysohlávky jsou halucinogenní, některý teda. No. Ne všechny, ale některý jo. Kde rostou? Kde rostou, zajímá tamhle stan. Kde rostou? No, tak v Mexiku třeba. Díky, ale... tak tam.
ale... Tam nemusíte říkat ani přesně kde, a tady někde... Tady lidi chodí na lisovlávky v Česku? Ne, chodí. My jsme jako zvláštní země, protože v Evropě nějaký, jako lisohlávky jsou celkem vzácný, ale u nás jich roste poměrně hodně. No to je kvůli tomu, jak se tady žije, víte, tak tady potřebujete občas se nakouřit malinko. No to každý občas potřebuje. Že? No, ale čili ty lisohlávky jsou tady u nás na ty poměry evropský hodně. No tak asi je máme jíst, když jsou tu hodně. No tak si dejte, já nevím. Vy jste vzal lisohlávky sebou. Já jsem to nikdy neměl. A... Nechcete to vyzkoušet, to je... Vy jste mohli dávat ve škole za odměnu, když jste se dobře učili. No, si Pepíčku měl krásně češtinu, na. Ne, a jak se to teda používá? Jakože si to sečvejkám a bude mi nádherně? No, tak tohle samozřejmě nejsou lisohlávky, protože to by bylo šíření toxikomany no, přímým přenosu, no, to si nemůžeme dovolit. To nezbyná zatky během pořadu ještě, ale jinak se to jako dá do pusy, sní se to a ono se to dostaví. Ta houba obsahuje ty halucinogenní látky a je celkem jedno, jakým způsobem ji do sebe dostanete, ale potom teda to na vás začne působit. No. A zkusil jste to v rámci svý vědecký práce? Já jsem to kdysi dávno zkusil jako z mladický nerozvážnosti. A co bylo dobrý? Jako? Bylo to zvláštní. No. No. Co se dělo? No, to, prostě vidíte věci úplně jinak, prostě. Jako jsou to pořád ty věci, ale jsou, vidíte jinak. Jsem úplně. To měl po alkoholu tohle jednou. No, ale tak o tom jsem často četl, totiž, že chodí nějaký specialisti a dělají si s tím večírky a tak dále. Ale z hlediska měření jsou čistý vevnitř? No, to je v pořádku úplně. Jo, čili vevnitř nic není, jenom je to prostě halucinogen. No a nějaká houba, která, to se furt vedou diskuze, která je nejjedovatější teda? Nejjedovatější, tak jsou dva kandidáti, nejjedovatější asi muchomurka zelená, to je houba, kterou máme tady teda. A potom ještě existuje pavučinec plyšový, a to je méně známá houba, ale ta je jako hodně zákeřná, tam se ta otrava projevuje třeba až po několika dnech, nebo možná i třeba až třeba po dvou týdnech, se říká. Jo, čili vy úplně zapomenete, že jste byl na houbách. Přesně tak. Ono to taky dlouho trvalo, než se na to přišlo, ale potom se jako otrávil někde v Polsku nějaký celý tábor najednou, takže tam jako potom se začalo pátrat po příčině a zjistilo se, že to je tahle ta houba. A co muchomůrky tyhle, ty ostatní jako? No tak asi podstatně častější jsou třeba otravy muchomůrkou tigrovanou neboli panterovou, protože ta je podobná tomu masákovi, té růžovce. No. Jo, a tam je problém, že to je houba, která roste klidně s tou růžovkou na stejném stanovišti, třeba i ve stejné skupině. Jo, ona se jo. tam schová mezi nima. A vy řeknete, hele, masáci a máte jí. No a když jako neskontrolujete každou tu plodnici a zkontrolujete tu první, kterou najdete, řeknete, to jsou masáci a pozbíráte všechno dokola, no tak potom to může špatně skončit. No a ona se liší něčím teda? Liší se trochu, no. Nevím, jako tak podle mykologů se jako liší hodně, ale lidi s tím mají potíže pořád. Nemůžou se to naučit nějak. No ale co tam je hlavní takový znak? Tak nejdůležitější asi tak úplně nejjednodušší, jak když se podíváte na ten prstýnek, který je na té nožičce, no. Tak u toho masáka jsou na něm takové drážky, jako třeba když máte 10 korunu, tak z boku je drážkovaná, tak přesně to je na tom prstýnku. Ano. Ale u té muchomurky tigrovaný ten prstýnek je úplně hladký, takže tam žádný drážky nejsou. Čili to můžu i hmatem dělat, jenom. Ty hladňonká děvko. No můžete to zkusit, no. Jo, tak a když mám jako necitlivý ruce, tak jsou hladěnky všechny pro mě, takže... No, já bych se radši podíval, jestli tam ty drážky nejsou. No ale teda se podívám, nevidím, tak to ohmatám, necítím. Hopla, je to. Musíte konzultovat, musíte se sebou vzít někoho, kdo vidí a mácit v rukou. Mácit v rukou. A jak byste na to přišel, že jste se začal věnovat těm houbám? Já nevím, to přišlo samo úplně. Jo. No. No ne, a tak ten váš obor je geologie, tak... Já jsem geochemik vlastně, takže... No vy furt přidáváte, ale no, tak to je... Tak to je složitý. Děláte v ústavu jaderný fyziky, tak jste jaderný fyzik taky? Nejsem. Ne. To je jediný, co nejste, ale chodíte tam teď. Tak na ústavu jaderné fyziky tam je jaderný reaktor no. A ty houby se... Jak to s ním vypadá, je v pořádku? Je v pořádku, no. Bude bezpečný, všechno klape. Já vím, pak se omluvíte, no to nevadí, ale... No a tam děláte co? No tak když třeba najdu nějakou zajímavou houbu, no, tak... No co děláte v tom ústavu jaderné fyziky? No tak tam se ty houby analyzují.
Jo, vy si chodíte s houbama, kam potřebujete, buď do ústavu jaderný fyziky. Houbu normálně najdete, usušíte ji, rozemelete ji na prášek, z toho prášku vylisujete tabletu a tu tabletu vozáříte v jaderném reaktoru neutronama. Jo, vy si takhle hrajete. Jardo, vozař mi to. A potom vlastně ten vzorek se stane radioaktivním a když změříte tu radioaktivitu, tak potom dokážete říct, co v té houbě je a kolik tam toho je. Čili vy si takhle uděláte z houby tabletku, vozáříte, pak řeknete, ta dostala prdu a vyhodíte to. No to je jaderný odpad, potom to se nesmí vyhazovat, to se musí speciálně jako no. Do kontejneru a pak se to skladuje dlouhodobě. A čili vy byste si takhle mohli dělat smaženici v tom reaktoru, ne? No já ty houby moc nejím, takže smaženici ne. Já zrovna nemusím. No dobře, a to děláte v ústavu jaderný fyziky, ještě že ten reaktor máme, co byste s těma houbama jinak dělal? No a pak s nima ještě děláte co? Jako s houbama. No. No tak pak... Nebo co děláte ještě jiný okrát? No, začíná mi podezření, že si chodíte rád s houbama jenom. Ne, tak že my pracujeme v týmu, takže potom zase... Jo, to je druhej s houbama. A vy na něj čekáte. Co neseš, Franto? Pojď, ozáříme to. Já doteďka nevěděl, na co ten reaktor máme, teď se mi to začíná jako vyjasňovat. Řekněte mi, co jste za posledních 20 let zjistili o houbách? Nějakou jinou otázku byste mi říkali? Jan Borovička! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.